Fotbalová liga se vrací, na nový ročník se těší i bývalý brankář Zdeněk Zlámal. Ten v první lize nastoupil ke 187 duelům a dokonce v jednom z nich skóroval. Poslední léta trávil v dresu skotských Hearts, teď už pověsil kopačky na hřebík, ale u fotbalu zůstane prostřednictvím komentování zápasů anglické Premier League na nové televizní stanici Canal Plus Sport. Já jelikož bydlím na fotbalové stadioně Sigma Olomouc, takže budu bedlivě sledovat Sigma Olomouc, Bohemku samozřejmě, takže těmhle dvou týmům budu přát a co se týče, kdo vyhraje titul, myslím, že Sparta bude lepší než minulý rok a Plzeň už to nedokáže a bude to asi mezi Spartou a Sláví. Zlámal zároveň prozradil, kdo podle něj bude nejlepším ligovým brankářem. Tak asi Aleš Mandou si myslím, že je nejkvalitnější. A samozřejmě Jindřich Staněk, tyhle dva, jo, toho bych nechtěl pomenout. Deník Sport od nové sezony spouští rubriku eSport Index, sledující ofenzivní přínos hráčů, co na podobné datové analýzy říká bývalý fotbalista. Je to teďka moderní trend, všichni se na to teďka dívají a snaží se z toho vycházet. Já jsem ten typ člověka, který rád se na to koukne, budu se určitě o to zajímat, ale pak je tam i ten druhý pohled, je tam ta zkušenost, ta je, dá se říct, nepřenosná, to si člověk musí projít.